malebném údolí Mšenského potoka, pouhých 45 kilometrů od Prahy, se nachází historický areál Lázní Mšené. Již od roku 1796 jsou místní rodinné lázně navštěvovány náročnými klienty, vyhledávajícími vedle léčby pohybového aparátu především pohodu, odpočinek a klid. V 7 rekonstruovaných lázeňských pavilonech lázní si odpočinou a zdraví utuží nejenom klienti zdravotních pojišťoven, ale na své si přijdou i nároční klienti, kteří naleznou nově opravený balneoprovoz, wellness, tedy odpočinkové ošetření, i další doplňkové služby moderní doby. Lázně Mšené mají připravenou řadu programů pro naše seniory, který velmi rádi uvítáme v našich řadách. Je to především program, který vlastně nahrazuje program, který nemůžou získat nyní od zdravotních pojišťoven. Máme připraveny pro ně až 30-denní pobyty za velmi pěknou cenu. To znamená, je to připraveno pro lidi, kteří jsou v aktivním věku, kteří třeba už mají dost těch 4 stěn ve svém bytě, ve svém paneláku, mají možnost u nás pobýt až 30 dnů za velmi velkou slevu. Je to pobyt, který by mohl být pro ně zajímavý a mohl by je i oslovit, protože jsme tady v krásné přírodě, je tady i lékařský dohled, stravování, klid, pohoda a samozřejmě i ten televizor na pokoji. Kdo nemůže se také uvolnit od svých vnoučátek, od své rodiny na tolik dnů a nedostal žádný zdravotní poukaz od pojišťovny, se může u nás nahlásit i na týdenní pobyt a máme pro ně připraveny i víkendové pobyty. Tak, naše malé rodinné lázně, Lázně Mšené, jsou zaměřené na pohybový aparát. Každé lázně, aby měly statut lázní, musí mít svůj léčebný zdroj. My máme léčebný zdroj Slatinu, to je nedaleko od nás, 2 kilometry je ložisko, nazvané ložisko Vrtka, kde vlastně tu slatinu těžíme, tady si ji upravujeme a potom ji aplikujeme na klienty upravenou. Víkendové pobyty jsou zajímavé velmi tím, že se přijíždí v pátek, začíná se obědem a v neděli se končí obědem. Řada klientů a seniorů tohoto u nás využila, protože je to taková jako lázně na zkoušku, že si vlastně během toho víkendu zjistí, jaké služby jsou tady u nás podávány, v jakém prostředí se pohybují a jaké procedury jim dělají dobře. Na základě toho se potom odvodí třeba a můžou si zajistit u nás i týdenní pobyty. Týdenní pobyty jsou ve formě jako víkend 50+, anebo týdenní léčebný pobyt. Tím, že jsme lázně pohybové, tak jsou tady především diagnózy artrózy, kolen, kyčlí, předoperativní, pooperativní stavy. Jak páteře, tak kloubů, bolesti zad, Parkinsonova choroba a tak dále. Protože je nám známo, že řada seniorů už má opravdu ty své bolístky, tak je umožněno, aby šli i na vstupní lékařskou prohlídku a procedury jim budou vlastně naordinovány na základě vstupní lázeňské prohlídky lázeňským lékařem. Procedur, které nabízíme klientům, jsou to převážně koupele, jak už jsem říkala, slatinné zábaly. Musíme zmínit i rehabilitační cvičení, což je vlastně pro tyto diagnózy nejdůležitější. Ke kulturnímu vyžití patří společenské večery, taneční zábavy, přednášky, sportovní a vzdělávací programy, výlety do okolí s řadou atraktivních kulturních a historických památek Českého středohoří. Tvůrci tohoto pořadu hovořili také s hosty lázní. Všichni oslovení chválili nejenom přívětivý přístup personálu, ale i vysokou úroveň odborné péče. Někteří dotázaní též sdělili, že se pobývají už opakovaně.